dnes mají být lepší podmínky, tak chceme startovat dřív než včera. Ale chmurky se žádné nedělají, chrousti nestoupají a Rogala, která nám včera pomáhala, sedí na zemi. Pak navíc přiletí vrtulník, takže musíme čekat. A nakonec jsme s Vítěou ve vzduchu jako první odletáři. Vítě se na startu trochu zdrží, ale naštěstí je před startem 0, tak na něj čekám a pozoruji jeho start. Pak letíme za kopec na jižní nasvícenou stranu, kde se zvedáme, ale jen do 2000 metrů nad mořem. Včera jsme tu měli 2400. Vítě navrhuje počkat na další stoupát a vytočit víc, ale nakonec to skáčeme i tak. Vítě, já si letím, podle mě už to končí tady. Po přeskoku se zachycujeme naštěstí celkem v pohodě. Pak začnu točit dvojkový stoupák, ale Vítě ho prolítne a o nějaký kilometr dál najde 3. Tím pádem mi trochu ulítává a já ho musím dohánět. Domlouvali jsme se, že když na to budou podmínky, tak povalíme plný knedlík, takže letím na celém speedu. Díky tomu ho doháním a předháním, ale samozřejmě jsem o dost níž. Nicméně vlítnu do nejdivočejšího stoupáku, co pamatuji. Vystřelili na 7 metrů za sekundu, které ale nedokážu ustředit. Nicméně i tak stoupám průměrně nějaké 4. Ještě Vítě doletí, tak jsem v jeho úrovni. Křídlo mě tancuje nad hlavou, takže se Vítě nechce držet přímo pode mnou a točí kousek dál slabší část stoupáku. Tím pádem jsem rázem o nějakých 200 metrů výš. Jsem rád za své hodňoučké trango, které mi ani v této divočině neklape. Pak volím stopu, ale špatně. Včera nad prvními vrcholky údolí nebyly mraky, tak zalítávám podobně jako včera víc dozadu. Jenže včera jsme tu měli dost výšky a přesmažili jsme to vrchem. Dnes si zalítáváme do velkého kotle, kde nic není. Už myslím, že tady skončím a zbytek dne strávím pochodem z kotle ven. Ale nakonec se mi nízko nad zemí podaří najít aspoň slabý stoupák, který mě postupně dostává zase nahoru. Vítě mezi tím svahuje o skálu, což ho taky zvedá, ale pomaleji. Když můj stoupák zesílí, tak se ke mně Vítě připojí a letíme zase spolu. Pak přeskakujeme ke skále, která byla včera zastíněná a kde jsme málem skončili. Dnes to tam Vítě smaží podél skály bez točení. Mě líto tam i 4kové stoupáky nechávat, ale u skály je fakt zbytečné točit a lepší je letět podél ní, bez stoupání jen zpomalit. Vítě, odleď si možná víc od skály, vpravo od tebe je mrák. Já to tady točím vpravo. Tím pádem mi Vítě ulétává. Vytáčím letošní maximum 3300 metrů nad mořem a vydávám se na velký přeskok. Ale bohužel ani tato výška mi nestačí. Sledávám se s Víťou, který letěl podél skály dál. A už se těším, že poletíme zase spolu. Myslím, že jsem na té 3. hodině, podle mě. Už to skáčeš, ne? Jakoby, jak jsou tady ty mraky a spousta křídel, tak už to skáčeš, ne? Jo. Ale bohužel už nechytám stoupák, který točí těsně před sedlem, kde potřebujeme proletět. Říkám si, že na druhou stranu sedla se dostanu víc předem, ale hřeben nejde obletět. Pokračuje pořád dál a dál, takže se do údolí zařezávám níž a níž. Až pozdě mě napadne skočit zpátky na jižní nasvícený svah a musím přistát dole v údolí. I když jsme tu za víkend žádné velké výkony nepředvedli,
tak jsem si to skvěle užil a u lítání v Alpách se zase něco naučil. Podmínky jsou mnohem silnější než v rovinách a scenérie jsou nádherné.